Hele Michale, dáme si přestávku, já mám hlad. A já mám hlad jako vlk. Tak já po to jdu. I proto. Už se to nese. No výborně. Počkej, Michalku. Takhle. Ano, děkuji. Tak, je tady. Pro Kamilka. A pro Michalka. Správně. A víš co, tak já ti nadám, že si dneska měl Děkuju. dlouhý den, ukaž, puš mi to. Ano, tak. Říkej tak, abys tam tak. To ještě tak, Ještě jednou. No. Tady. Stačí, jo? Já si tam přidám, nebo uvidím, já uvidím. Dobře, tak. Teď si naliju já, bych taky měl. Tak. Ještě. Tak. A víš co, Michale? Tak. Kdo vyhraje, dostane 1000 korun. 2000. Bereš? 1000. 2000. 1000. 2000. 1000. 2000. Tak 2000, dobře, ale 2000 korun, Dobře. jo? Takže já si to osolím. Asi to osolím. Tak. Já si to taky pěkně posolím. Osol si to. Tak si to osol. Tak a začínáme teď. Klau! Michale, druhý. Já ti gratuluji, Michale. Michálku, vyhrál si 2000 korun. 2000 korun. Ano, dostaneš. Tak mi 2000. Jak já? Řekl si dostaneš, vyhraješ 2000 korun. Řekl se, Kamilku, kdo vyhraje, dostane 2000 korun. Ano, ale neřekl se, od koho to dostane. Chápeš? Chápeš? Ne. To je podlá lež. Jo. Zapiš si to. Jo.